Tak. A teď půjdeme k tomu poslednímu tématu. Já ho jenom zase úplně stručně uvedu. Tak my se tam obloukem vracíme teda vlastně k ropě, nebo vlastně k tomu teď v podstatě i vlastně k automobilům. To se tak jako asi pozapomnělo, že jo, která čela podobné věci, akorát prostě to teda bylo horší v tom, že tady prostě se něco, teď to nechci bagatelizovat, ale něco se špatně změří a předtím všem selhávaly brzdy, že jo, takže to mělo teda ty dopady daleko prostě významnější v tomto ohledu. Tak teďka je otázka, nakolik vlastně je to problém, který teda zasahuje jednu automobilku nebo víc, jestli teda je to doopravdy problém Volkswagenu ve Spojených státech, tak jak se to teď začíná interpretovat, anebo problém celosvětový. A možná třetí problém, když teda jsme to nazvali corporate governance, tak možná jako nakolik teda člen předchozího vedení, byť finanční ředitel a tak dále, je vlastně po právu nebo ne po právu po tom, co ten předchozí odstoupil, etablován potom do té nejvyšší funkce. Tak tolik jenom několik motivů, ale samozřejmě nechávám to na Františku Bostlovi. Tak díky za slovo. Já začnu úplně z jiného konce. Já jsem tady, než jsem přišel, retweetoval CNBC, kdy vyšla zpráva, že jistá firma Takata Corp, japonská, svolává airbagy, který prý údajně zabíjí, když se spustí. Jo. A ta akce spadla v noci o 21%, což je mimochodem méně než klesly ceny Volkswagenu kvůli tomu, že teda jako je víc emisí. Jo. Takže otázka, co je samozřejmě důležitější, třeba problémy s airbagy měl i GMC. A tam ty poklesy byly tak markantní oproti tomu Volkswagenu, že si pořád jako říkám, že jestli mě vadí víc, že to auto víc čoudí, nebo to, že když do něčeho narazím, že mě to zlomí vás, jo, když by nemělo. Takže celá kauza dieselgate je taková jako velice, velice zvláštní i v tom ohledu, a zase nejsem odborník na auta, ale ti, kteří se měli tu čest k tomu vyjádřit, tak říkají, že ta regulace a de facto technologie dostupná si odporují vzájemně. Takže to, co možná ještě přijde, a možná, že už mnozí ví a tuší, bude to, že se ukáže, že podváděli prostě všichni. Jo. A to, čemu to určitě nahrává, tak je odklon od nafty, který bych očekával už jenom z principu regulace. Já si osobně nemyslím, že běžný spotřebitel, teď běžným spotřebitelem myslím Evropana, ne Američana, že to není běžný spotřebitel, i s ohledem na ty soudy a žaloby, které tam mají v oblibě a na ty pokuty, tak tam si myslím, že to výrazné vlivy nebude mít. Naopak ta Amerika, ať už se bavíme o Volkswagenu nebo jiné automobilce, která tam expanduje nebo je tam činná, tak tam si myslím, že ta obměna bude. Nevím, jestli americký trh zůstane tak uzavřený, že by tam byl třeba prostor pro nějaké nové technologie. To bych se zase vrátil k tématu ropy. Když máte ropu na $50, není důvod pro nějakou technologickou revoluci, spíš pro evoluci. A pokud ta ropa bude do roka, do dne nebo do dvou let zpátky na $100, tak se to stejně tak rychle neprojeví na nabídce v energetickém trhu. Takže co týče Dieselgateu, tam bych spíš viděl jako východisko pro vás nebo pro investory, jakkoliv to uzmeme, to, že Dieselgate je spouštěč. Je to spouštěč v tom, že teď vlastně se o těch automobilkách začíná mluvit v kontextu toho, jestli podvádí a tak dále. Já si myslím, že v té diskuze bude stále větší a větší místo tomu, jestli si někdo řekne, můžou ty automobilky také dál růst, budou se prodávat auta stejně tak dobře, jako se prodávaly předtím, jaký vliv budou mít emerging markets na automobilky, jaký vliv bude mít hospodářský cyklus v Evropě a v Americe, kde teď vykazujeme skvělá čísla, ale můžeme prodávat prostě ročně o milion vozů víc v Evropě a v Americe dohromady. To jsou ty otázky, podle mě, které vyvstanou v kombinaci s tím Dieselgatem. A to si myslím, že může stát akcionáře těch automobilek další a další peníze, protože teď se bavíme o nějaké panické reakci na základě nějaké studie, která prokázala, že se podvádělo. Otázka, když se zjistí, že nějaké další automobilky podváděly, ale ta větší otázka, kterou si pak ty lidi položí, je, co vlastně s tím automobilovým sektorem bude. Jo, jestli to je jako ten sektor, do čeho dávat peníze. Na druhou stranu si myslím, že ty automobilky dneska už jsou tahounem toho technologického rozmachu na západu. Ať už se podíváme na Ironmana z Tesly, Motors nebo na další automobilky, tak tam si myslím, že ten technologický pokrok bude výrazně generičtější než u jiných technologických odvětví.
Ale samozřejmě otázka ještě, druhá část toho tématu je corporate governance, je to vlastně jako čemu věřit. No, jako jestli firma jako Volkswagen vám tvrdí, že o ničem nevěděli, že podváděli a že se to může taková ale firma dovolit ve finále se podvádět v rámci 11 milionů vozů, o kterých se ví. Včera přišla zpráva o tom, že už je to i na benzínových motorech, takže uvidíme, co z toho nakonec vznikne. Takže já si myslím, jako, že Dieselgate je zajímavá kauza. V kontextu tady se zabijákama, airbagama si myslím, že ten kontext je trošku jako mimo, že to je prostě mediálně úplně špatně podchyceno. A určitě si myslím, že to vyvolá další otázky ohledně celého toho sektoru, na které potom začnou chodit zajímavější odpovědi. Tak děkuju. Lukáši, teď tebe poprosím prvního. Tak já taky doplním. Já si myslím, že je nutné se podívat až k té prapříčině té Dieselgate, jak tady o tom hovoříme. A já si myslím, že ta prapříčina má svůj kořen v roce 1997, kdy byl schválen Kjótský protokol, který se Brusel jal plnit důsledněji než ostatní země. A jedním z výsledků tohoto Kjótského protokolu byl určitý tlak na automobilky, aby učinili své automobily šetrnější k životnímu prostředí. Automobilkám se podařil husarský kousek. Do značné míry je za něj zodpovědný někdejší šéf Volkswagenu Bernd Pischetsrieder, předchůdce Martina Winterkorna v čele této automobilky, který v roli tehdy, koncem 90. let, v roli vlastně šéfa Evropského automobilového svazu dokázal prolobovat, dokázal Brusel přesvědčit, aby dal zelenou dieselovým vozům. To znamená, kromě jiného, aby je třeba začal daňově zvýhodňovat. Právě ve jménu zelené energie, ve jménu šetrného přístupu k životnímu prostředí. Takže vezměme si, že vlastně na počátku stal určitý lobbystický tlak, který zvýraznil velmi viditelně poptávku po dieselových vozech, takže podíl dieselových vozů na vozovém parku je v Evropě suverénně nejnižší z těch klíčových automobilových regionů Spojených států, Japonska a právě Evropy. Postupně se ukázalo, že diesely zase nejsou tak šetrné k tomu životnímu prostředí, že dokonce přispívají ke globálnímu oteplování možná více, než by přispívaly klasické benzínové motory, které mezi tím zcela bez podpory jakékoliv daňové se zefektivnily a zhospodárnily, a to i s ohledem na životní prostředí. Takže na tomto krátkém exkurzu vidíme, že vlastně to naplnění Kjótského protokolu a následné regulace a následná daňová zvýhodnění dieselových motorů vedla, když ne tedy ke zlepšení, tak dokonce možná ke zhoršení celkového životního prostředí v Evropské unii a vytvořila pochopitelně podhoubí pro takové kauzy, jako je Dieselgate. Takže já samozřejmě neobhajuju tímto manažery Volkswagenu, jde o morální etické selhání této automobilky, která za něj bude pikat zcela jistě, ale podhoubí pro tato morální selhání vytvářejí právě bruselští úředníci, kteří vytvářejí nesmyslné regulace, které lze jen těžko naplňovat a automobilky pak hledají různé únikové cesty, jak zůstat na trhu, jak zůstat ziskový a přitom aspoň na oko vyjít vstříc těm požadavkům, které jsou skutečně velmi striktní. Tak děkuju. Ještě na závěr Aleš Michal. Co k tomu ještě říct? Tam všechno bylo? Všechno bylo řečeno. Všechno bylo řečeno, podle mě. Pojďme na diskuzi. Tak dobře, pojďme na diskuzi. Pan kolega tady. Poprosím mikrofon. Děkuji, já se jmenuji Martin Cypris a chtěl bych se zeptat, jestli s ohledem na zkušenost a schování managementu Volkswagenu, nemáte obavu, že podobně se chová management u firm, které mají ještě větší systemický vliv na chod ekonomik, třeba Deutsche Bank nebo největší banky, a že prostě posouvají problémy o půl roku, rok dopředu a čekají, jak to dopadne. A celý ten vlastně, a hodně, velká část toho růstu z posledních let, která byla v sektoru služeb, finančních trzích, jestli není vlastně někde ukrytá, dozvíme se, že
až se otevře trezor, že tam nic není. Už to mám bezhodnotné věci. Jo, tak jestli Aleš je to corporate governance teda uchopil jako první. No, děkuju, no, to je dost dobrá otázka. Určitě se to, může to být ta neznáma, neznáma. Jsme si říkali, jo, že jakoby něco, co se fakt objeví a to. Já se tady toho docela hodně bojím a proto to nebylo na lehkou váhu, protože vždycky tady ty neznámí, neznámí, co jakoby kazily důvěru, vždycky jsou horší než války. No, jako války, které přežijeme, tak to je dobrý. To, není to dobrý, jo, ale jako ty finanční trhy to přežijou, ale tyhle ty věci, co se týká důvěry, tak to jsou velký problémy. No. Takže ano, bojím se toho. Lukášek, Tak já jsem četl zrovna včera studie, teď si nepamatuju to číslo, ale skutečně drtivá většina různých podvodů a velkých podvodů, kde jde o miliardy, které páchají právě různé velké firmy, korporace, se vůbec neukáže na světle světa díky třeba účinnému lobbingu těchto firm a tak podobně. Takže myslím si, že ta skutečnost vlastně je mnohem pesimističtější a že těch různých podvodů je mnohem více. Zase ale ne vždy, jak jsem říkal v tom svém předešlém příspěvku, je můžeme podle mého soudu s lehkou hlavou kritizovat. Někdy skutečně jsou už ty podmínky, ve kterých tyto firmy operují, tak náročné, že je opravdu těžké být čistý jako lilie. Takže tak to vidím tu současnou situaci a je také zvláštní, že vlastně o těch problémech se vědělo delší dobu, a zrovna nyní jakoby se z toho stala taková mediální třaskavá záležitost. Teď nechci působit vůbec jako konspirační teoretik, nemám to moc rád, ale nedivil bych se, kdyby to byl určitý druh politického obchodní války mezi Spojenými státy a Německem. Nezapomeňme, že ve Volkswagenu má asi 20% německá vláda, takže může jít o určité varování. Nevím, zní to konspiračně teoreticky, omlouvám se, ale je to jedna z teorií, které kolují, tak jsem ji tady zmínil. Tak možná ještě jedna konspirativní teorie tam, ta zase říká, že v podstatě mohlo dojít, tam došlo totiž k obrovskému souboji o vedení Volkswagenu, který vlastně prohrál ten, kdo vlastně ho neměl prohrát, teda podle všech předpokladů, čili Ferdinand Piech, že jo, a v podstatě krátce potom se stalo toto, ale znovu opakuju, ani na jedno není důkaz a prostě ještě možná bych řekl jeden moment, zase někdo to může vzít jako určitou třeba investiční příležitost. Já když jsem řekl tu aféru Toyota, na kterou se tak nějak zapomnělo, tak tam taky došlo k pádu o 25% a do 2 lety akcie vlastně byly zpátky na té původní hodnotě a vlastně Toyota se stala a přetahuje se od té doby s Volkswagenem, je to strašně těsný, kdo je jednička, kdo je dvojka z hlediska výroby a prodeje automobilů. Takže to je jenom jako poznámka na kolegu. Tak, další dotaz. Bych se chtěl, dobrý večer, ještě jednou zeptat na to, protože se blíží konec. Jste tady pánové ekonomové, doporučte nám, protože pan Michl v podstatě úplně zhodil, já řeknu, jakýkoliv zajištění na důchody, to, co, jo, že to je pakárna, budu citovat. A doporučte nám teda, jestli jít do akcí, do dluhopisů, jestli třeba srbský dluhopisy teďka koupit, nebo ukrajinský, nebo kam investovat, co udělat, máme na to 5 minut, doporučte nám, vy pánové ekonomové, co udělat, mně je 50+, blíží se důchod, co ještě teďka v téhle době a pak ty mladý hlavně. Děkuju. Jasně. Já jsem schodil dluhopisy. Můj argument byl 30 let sazby klesaly, pokud porostou, dluhopisy jdou do háje. To je můj argument. Jo? Kdo má benzínní připojištění a má tam akcie, třeba má tam už 20 let akcie Apple, už je asi nikdo, tak bude boháč. Kdo tam má český dluhopisy, tak mu to doteďka vydělávalo, pokud budou sazby nahoru, tak mu to bude prodělávat. To byl argument. No a co bych doporučil, tak nevím, no tak asi musíme mít ty děti. Děti a pak si udělejte sami portfolio tak, že si vemte si největší firmy tady ty z toho světa, kterým věříte a udělejte si z nich 10-15 výběr, buď akcie nebo dluhopisy podle toho, jak se v tom pohybujete. Čili ta strategie je prostě vemte si Buffett, Lynch nebo nějaký takovýhle výborný jména investiční. Buffett vybíral ty akcie, Peter Lynch měl třeba ETF-ku na S&P 500. Jo, jakoby, jo, si koupil si jednoduchou, jedním klikem bych si koupil
něco podle toho, jaký chcete přesně být typ investora. No. Nedělal by to jako Bill Gross celý život investoval do dluhopisů. Je to fantastický člověk, Fidelity podobně a Pimco. A, takže tak no, jinak jako víc přesně nic nevím. Tak ještě tě můžu pochválit, že jsi to řekl výborně, to bylo no, báječně. Jo, a neřekl jsem to tak, že koruna bude posilovat, ale nevylučuju, že oslabí, jako, jo, jsem to řekl. Tak, František. Tak, na otázku, jak se zajistit na stáří, jednoduchá odpověď. Nejlepší investicí je hypotéka. To je věc, kterou by každý mladý člověk si měl zařídit, prostě bydlení ve svém. To je věc, která vám pak hrozně moc uleví v tom stáří. Nebýt závislý na tom, že se budete bát, abyste z důchodu utáhli nájem. To je jedna věc. Navíc, když koupíte nemovitost, která dává smysl, tak na tom de facto nemůžete prodělat. Další věc, co bych určitě tady zmínil, je to, samozřejmě my děláme investice, přiznám se, jsme firma prostě pro hráče. My nejsme firma, která bude vám 30 let vydělávat na to, abyste se pak měli důchodu skvěle. My jsme firma, která vám dá investiční, uspokojí vaši investiční potřebu, ale investiční potřeba neznamená zajištění. Takže, jak říkal Aleš, dluhopisy, další věci, já si myslím, že to, co platí 20 let, tak bude platit další 20 let. Jo. Prostě bydlet ve svým, mít nějaký peníze v bance, mít nějaký peníze pod madrací, určitě nevěřte takovým těm slovům, jako kupte si zlatý cihličky a tím asi vyskládejte podlahu. Když investice do vína v podlaze, tak je fajn, ale i ta akciová složka je důležitá. Koupit si firmy jako McDonald's, já nevím, Apple, další firmy, Google, které jsou zajímavý, velký. Zase by někdo mohl oporovat, že by tam třeba mohl být Volkswagen, že jo, a tak dále. Takže to jsou přesně takové ty věci, které si můžeme říkat, že platí a pak to platit nebude. Jo, ale to samé, když řeknu, vemte si hypotéku a pak si koupíte byt v Marině tady, který vám se propadá do země za pár milionů, tak to je těžko říci, jo. Ale prostě musíte mít štěstí, musíte nebýt nenažraný, což jako lidi neumí. No, mnohokrát jsme zase zpátky u toho corporate governance, že prostě při maximalizaci zisku se tady dělají srandy na motorech a podvádí se na mezibankovní sazba a tak podobně. Takže prostě... Promiň. Ne. Takže jako určitě hypotéka, kvalitní rozhodní portfolia a chtít tolik, co vám stačí, nebýt nenažraný, to je ideální kombinace. Možná jenom rychle bych doplnil, já třeba mám akci Stonemore, firma Stonemore, to je výborný, není to investiční doporučení, toto není investiční doporučení. Což ještě? No. To je pohřební služba, v Americe mají 300 hřbitovů a krematoria mají taky a jedou docela dobře, mají docela režijou prachy, a vyplácejí asi 8% dividendů vyplácejí každý rok, jo. Takže ty Stonemore docela jedou dobře. No. Tak ještě abys byl časový prostor na Lukáše. Tak možná dobrý tip, ta pohřební služba, zauvažuji o tom. Já kdybych měl nějaký zcela zaručený investiční tip, tak to poslední, omlouvám se. Co udělám je, že to tady vytroubím do světa, dokonce ještě na video, to bych si pěkně nechal hezky pro sebe, investoval bych si tam, zbohatnul bych a nikomu bych to neřekl. Takže nikdy nevěřte analytikům a ekonomům, co právě doporučují, to je myslím, že rada nad zlato, věřte sami sobě, nedejte si nabulíkovat nic kýmkoliv, ať už jsem to dokonce i já, můžu se mýlit a mnohokrát ve svém životě jsem se mýlil. Nicméně souhlasím tady s tím, že hypotéka samozřejmě může být dobrá věc. Dokonce teď na český trh míří zpětná hypotéka, takže vy vlastně můžete si ten byt celý život kupovat na hypotéku a pak zase celý stáří. Jenom musíme brzy skončit, za chvilku zavírají pobočky bank. Takže jako, celý stáří. Jste udělali takové doporučení. Celý stáří si ho zase jakoby využíváte jako bankomat a postupně ho odprodáváte a vlastně přilepšujete si tak důchodu a pak s datem vašeho úmrtí nebo za ten vašeho odstěhování se ve stáří z toho domu, tak propadá tomu novému majiteli. Tímto nechci doporučovat tento produkt, je zrádný, ale dávám to jenom jako jeden příklad za všechny. A ještě poslední věc, když tady začínal Bitcoin, když stál asi dolar, teď stojí asi $400 nebo kolik, dokonce stál 1200 už v roce 2013, tak ti ranní investoři do Bitcoinu, když vlastně zkoumali a viděli v tom velký potenciál, tak to poslední, co tehdy dělali, bylo, že šli jako my tady na panelovou diskusi a řekli, investujte do Bitcoinu. Když se scházeli
ne velmi tajnostnubně, aniž by o tom někdo věděl, analyzovali, jaké šance tedy to má. A znám několik lidí, kteří investovali do Bitcoinu v čase, kdy stál právě ten dolar, a stali se z nich vlastně velmi rychle milionáři. Jsou tu často i velmi mladí studenti a lidé mnohem mladší, než jsem já. Takže když pokud někdo opravdu má zaručený tip, tak opravdu to nevytrubuje na venek. To jsem si zapamatoval. Takže dámy a pánové, to je asi taková hezká tečka za tím dneškem. Já jsem strašně rád, že vy jste dneska investovali váš čas přijít sem. Doufám, že to berete jako investici dobrou, že jste si něco odsud odnesli. Budu se těšit, že se na těch našich fórech budeme scházet i nadále. Já bych chtěl oznámit, že vlastně to příští finančně investiční fórum uděláme někdy v březnu. Zase bude to na našich stránkách, které třeba vy sledujete, myslím, stránkách www.všfs.cz, bude to na stránkách Kolosea, takže Koloseum.cz, protože Koloseum zase bude hlavním partnerem, tak jsme už jako dopředu dohodnuti. Necháme i tenhle ten formát, protože ten si myslím, i když byl takto poprvé, tak snad se osvědčil. Dodrželi jsme i ten časový rámec, dokonce teď je teda přesně 5, ne, tak to díky vám, tak to je jasný. A dámy a pánové, teď mě dovolte, abych teda, když jsem poděkoval vám, že jste sem přišli, a poděkuji teď organizátorům škole, tak mě dovolte, abych jmenovitě teď jednotlivě poděkoval našim panelistům, tak nejdřív Aleš Michl. František Boston. A Lukáš Kovanda. Tak ještě řeknu jednu věc. Já bych teda ještě, ty to neuděláš, Petře, tak já bych rád poděkoval našemu skvělému moderátorovi Petrovi Budinskému. Taky potlesk velký. Díky, Petře.